tady to rozebírám podle barev a... They will select for colors, for coatings. Jo, no a tak, no a potom si to musím dosejít vedle. They put all the beads to this oven to a little bit heat the beads. To be warm. Good job. Warm them for, I don't know, like 120 degrees. Celsius. Because it's better to be hot. Because it fits better the color. No, a ještě si tady navážím a podle toho tam dávám množství listů, že jo? To no, já vám to zrovna ukážu, jo, jak se to maže. Bude na to dávat bronz a nebude nic vidět, víš? So, to this beads, we would like to have the bronze. So, he put the bronze color, but because the bronze, it's already dark. It will be bronze after this all the process. After the bead will be heat till college, so bronze party. 530. After 530 degrees, it will come as a bronze. Že všechny listy mají vlastně stejnou barvu. So all the lusters has the same color in beginning, the this dark one. No a jenom na co to mažu, jestli to namažu na různý sklávosti, na různý barvy, na černou, bílou, barevný, krystal. So we measure the quantity. Same color, and you will paint to the, I don't know, window glass, to the oven. Washing and dryer space. Tak, a na těch stejčech to musí trošku vychladnout, usušit se, dosušit se, aby to nelepilo, jo. Aby to bylo prostě, ne, já nevím, záleží, jak to je teplý, já nevím, od 10 minut až třeba do 3. dne, že má 3 týden, to je jedno, ale tak minimálně 10 minut. One day it's up the color and they must be not tacky. Yeah, tacky. Jo, takže hele, tady to je všechno na alabastru, jo, takže vlastně jste všechno hnědý, jo. Tohle to bude fialový, to bude vega. Tohle to bude červený, modrý. It's look a little bit similar, but this one will be violet. Mm-hmm. Yeah, this is the vega. No, no. This one will be red. No, modrá. Blue. A tady bude rubín, ten červený. And this one, that one will be red. After. Takže to je hnědý a já dokud to nevytáhnu z pece, tak nevím, jak to vyloze. Teda tohle to, co mě dodáte za chvíli. To mi jenom bude lepší. Jo, já bych. Because sometimes it's difficult to fit the shade of color coating, because it depends how quality is the raw glass, because sometimes happened that in the glass rods it's some problem, and its coating it's not red enough or not blue enough, they must make again. Yeah. But you cannot see now, you can see after. So heating it is when after you heat it. Yes, after heating, yes. It stay in the oven, jak to dlouho trvá v peci? Hodinu a půl, jo, dvě hodiny v peci. One hour and half or 2 hours it stay in the oven. Říkám to, co jsem teďka mazal, vlastně, že tak oni vědí, jak vypadá bronz, že to, co jsem teďka mazal, jo, bude, jo, he, right now, tak. He made this one.
It jo. Will, it will. To co jsem teďka namazal, jo, takže to bude bronzový. Take a look to this plates, this iron plate. Takže si to narovnal vlastně s jedné vrstvě, jo, v jedné vrstvě na plechy, na vozejk a strčí se to do pece. Já to tam teďka dám. Jo, he will prepare. Aby mi spořili ty. Technika. No. And you told me that we use now only few floors of the old one because this this kind of it's very sensitive and in the top in the bottom the temperature it's not constant so they use only the middle of the old one. Is it all to be, one? To be safe that. Is it all one color that you do at a time when you're putting it in the kiln? Yes. Can you mix tray like put trays of different colors no, into no, the no, kiln? No, no. It's all the same color yeah, going yeah. in. Yeah, I will ask. But je to všechno jedna barva nebo? Je všechno jedna barva bude. Jo, a mixujete víc barev? Jako odstínu, jo, určitě, určitě, to yeah, tam lidi ukážu na tom, jo, zase na ruzejku. Tak, tady to všechno řídí počítač, takže tam si na programu všechno dám, jo. A teďka se o to nemusím dvě hodiny starat. Yeah. No, takže tohle je pro vás zelený polodekor, oranžový polodekor, jo, takže dá se kombinovat barvy. Jsou barvy dle výpalů, jo, takže pálí si něco na 510, něco na vyšší teplotu. Jo. Tohle tomu je jenom bílé listrnice dává lesk. Jo. Tady to už chladí. Tady taky myslím, že teďka tam je kvůli 420, no. To stačí. To je modelu, ať jenom mají představu, jak je to. Nebo byli na půlíru u vás, to. Co? Byli na půlíru, no, takže tam je taky teplo. And in this oven now it's 460, he just opened to show you how... Se vypíná na 250 stupních, to vypíná, že na 250 stupních to vydáváme ven. The oven stopped in 250 degrees. And in the same temperature they take out, and it's cooling in there. No, tady žádný barvy nemám, tady jenom bílý listr. There is only white luster, so you cannot. No, jenom na chvilku otevřu, protože to dýchne, jo. Takže říkám, tam jenom bílý listr. No, takže to neotvíráme, protože i ta pec, že dostává zabrat, jo, když tam jsou tepelný. This is the that to black. They put the violet, but it comes gold. So they must put up again potom the white. To after white, it will comes the violet up. Takže to jsou někdy takový prostě kouzla a so yeah. Some it's yeah. A little bit no magic. A to jsme tam ve spece, no a pak se to pere, jo, se to leští do lesku. And after that, it's they wash the beads. Jo, tam se to pere zase v těch míchačce. So they wash them in this equipment and dry them. No, takhle. Yeah, this is one kind of the color. It's only yeah. in this flowers, and after it must be washed again because it's full of gold. Mm-hmm. Tak, takhle, jo. To tady vypadá teď celý, tohle je hliník, stříbrný, a potom, když se to smeje, tak this prostě zůstanou jenom ty. In the first step, jo. And they will wash around this, on the flat, all this gold, and gold will stay only in this. By hand? Yes. Washing by no, hand? No, no, in this okay. Equipment. To se určitě ukázali, to je vaše. Je, on Kristus, to zná, no.
říkám, ty je pět základních, jo. It look completely different than in crystal with the same chemicals. Yes.